So honestly, I was just trying to survive out there. He was completely stupid. Je to tady, první závodní víkend, Lamborghini Super Trofeo Europe, Ricard, Francie. Nasazujeme 2 vozidla a těšíme se na to. I think just super happy. We really did a good job in the qualifying, and this is my second race here. Not much experience at any of the tracks, but if there is one I've got more experiences here, so just super happy. Já jsem chtěl ten start trochu napálit, tak jsem tam dělal místo, pak mě to úplně nevyšlo, že jsem tam měl trochu propast, ale dotáhl jsem to a do první levé zatáčky mě tam vyhnali, tak jsem musel bokem. Start závodu pro mě byl takový highlight, protože jsem se posunul minimálně o 3 pozice, takže to bylo příjemné. Pak jsem ale ztrácel tempo, nedokázal jsem se držet s Broňkem, který tam ještě bojoval s dalšími vozy, takže mi trochu ujížděli. Pak kolega Renny, myslím, že měl dobrý tempo a vypadalo to dobře až do té chvíle, kdy ho potkali technické problémy. A pak jsme se tam prali celou dobu, dotáhl jsem to až do konce, neudělal jsem žádnou chybu, předal jsem to Antonimu. Quite a handful at the end. I think in these conditions, the rear tires struggle quite a lot, and honestly, I was just trying to survive out there. And I think we were still quite quick at the end. Yeah, we made a few overtakes to eventually take the P1 in Pro-Am. We finished P1 in Pro-Am and P6 overall. Takže za mě super výsledek. Anthony, happy birthday to you. Thank you. The start was really good, and my focus was to keep the tires fresh for my teammate and to have a maximum gap with Lemre. Everything was perfect, and I don't know why the guy did, but he was completely stupid. He was so far and tried to pass me in the chicane. The contact was big, the tire was completely flat. I must to drive half laps with the flat tires. We lost a lot of time during the pit stop and restart with one lap behind the leader. It's pity because it was to win the race. Yeah. Towards the middle of the stint, we got in a good rhythm and managed to keep a decent pace, and then obviously with the pit stop was quite a good changeover, and then Bronek brought it home. And Byl to jako pro mě těžký race, protože jsem do toho skočil a věděl jsem, že budu mít za sebou spoustu aut, tak jsem si na začátku připadal, že budu jak liška, když vyběhne z nory a běží za ní smečka psů. Držel jsem celkou druhou pozici, chtěl jsem chvíli bojovat to první místo, ale díky tomu, že se přede mnou točilo auto 33, tak jsem byl rád, že jsem se mu vyhl, nebyla žádná kolize, a pak už jsem si kontroloval to druhé místo celkově. Věděl jsem, že pro jsme první, nechtěl jsem dělat žádnou chybu a chtěl jsem, ať máme body a můžeme bojovat o celkový šampionát. 2 P1s for the weekend, just super happy. Výsledky z říše snů, 2krát první místo v Pro-Am, vyhraná kvalifikace, druhé místo absolutně, druhé auto, druhé a třetí v Am. Líp jsme si začátek sezóny nemohli představit.